Producent. Hele, vyprávěj mi o těch hašišových barech. Co o nich chceš vědět? Hašiš je tam legální, co? Jo, legální, ale ne zase tak úplně. Nemůžeš přijít do restaurace, ubalit si joint a začít bafat. Chtějí po tobě, abys to kouřil doma nebo na určených místech. A co hašišový bary? Já ti to vysvětlím. Je legální to koupit, je legální to vlastnit a pokud si majitel hašišovýho baru, můžeš to prodávat. Můžeš to mít i u sebe, ale no to je fuk. Teď dobře poslouchej. Když tě v Amsterdamu zastaví policajt, nemá právo tě prohledávat. Tohle právo Poldové v Amsterdamu nemají. Ty vole, tam jedu, už nemusíš nic říkat, jedu tam. Je mi jasný, že by tě to bralo. Víš, co je na té Evropě nejzvláštnější? Co? Ty drobný rozdíly. Teda mají tam to samé, jako máme tady, ale je to prostě jiný. Příklad? Tak třeba přijdeš v Amsterdamu do kina a koupíš si klidně pivo. Ale nemyslím do nějakého papírového kelímku, mluvím o sklenici piva. A v Paříži dostaneš pivo u McDonalda. A víš, jak říkají, čtvrtlí bráku se sejrem v Paříži? Oni mu neříkají čtvrtlí brák se sejrem. Ne, mají tam metrický systém, věděli by kulovi, co je to čtvrtlí brák. Tak jak teda? Říkají mu Royal Sir. Royal Sir? Jo. A co Big Mac? Big Mac je Big Mac, ale říkají Le Big Mac. Le Big Mac. A jak říkají vafru? Nevím, to jsem neměl. Víš, co dávají v Holandsku na hranolky místo kečupu? Co? Majonézu. A, ne. Na vlastní oči jsem viděl, jak to v té sračce topí.